Tak děkuji, že jste přišli. Já tady budu mluvit o SpeedCurve, což je takový ten nástroj, který se musíte naučit dobře vyslovovat anglicky, abyste ho mohli vůbec o něm mluvit, protože jinak občas z vás zapadnou docela ošklivý slova. Hlavně ta druhá polovina toho názvu je taková jako... já se tady nebudu tímhle zdržovat. Chtěl bych se vás zeptat, kdo pravidelně měříte performance nebo rychlost webu? Jo, tři. Děkuju, čtyři. Jo, vy se postupně sbíráte odvahu, jo. Tak asi přemýšlíte, co to je pravidelně. Tak já se vás rovnou zeptám, proč to děláte? Proč měříte pravidelně tu rychlost? Tady jste se hlásili, a Michala se ptát nebudu, ale jste se hlásili. Proč to děláte? Abyste věděli, na čem jste, že jo? Přesně tak. Je to vlastně, ten důvod je vlastně úplně stejný, jako proč používáme na webech Google Analytics. Jo? Protože představte si situaci, že vy máte na webu nějakou dobrou návštěvnost, jo? Třeba na váš e-shop chodí 1 000 lidí denně a teďka prostě tu návštěvnost jste si změřili, pak teďka je spuštěný ten web, jo? A za měsíc si tu návštěvnost znova změříte a zjistíte, že už tam chodí jenom 20 lidí denně. Jo? A vy nevíte, v čem je problém. Prostě nevíte za tu dobu, za ten měsíc, co se stalo, vlastně jaký problém tam nastal. Takže vlastně ta postupná nebo vlastně průběžná kontrola té rychlosti je v tomhle naprosto zásadní, abyste vlastně věděli, co se děje. Protože když nevíte, co se děje, tak se nemůžete ponaučit z chyb a chyby se dějou každému a vždycky. Tak, SpeedCurve je nástroj, který je pro tohle určený a je to vlastně věc, kterou my tady používáme v rohlíku. Já jsem to vlastně nedávno znovu objevil, ten nástroj už je léta nový nebo starý a objevil jsem to znovu, protože jsem zjistil, že to není tak drahý, jak jsem si původně myslel. A dá se to používat vlastně dneska i pro, řekněme, menší klienty, minimálně třeba na nějaké období, kdy se ta performance hodně řeší. Každopádně, tohle je SpeedCurve a já tady o tom řeknu, k čemu to slouží a jak to vlastně používáme. Ukážu tady nějaké grafy z toho nástroje. První věc, co tam vlastně od toho můžete dostat, tak je nějaký audit rychlosti. Jo, tady tyhle kolečka možná znáte někteří, že jo? Jako ono to něco vám asi něco připomíná. Co vám to připomíná? Lighthouse, že jo? A nebo PageSpeed Insights, to je vlastně furt to samé. A je to tak, jo, ten nástroj a všechny nástroje, které já znám, které tu performance měří, tak používají interně vlastně Lighthouse, anebo používají WebPages, to je takový ten divný nástroj, který používám jenom já asi a pár dalších lidí. Ale jsou to super nástroje v tom, že vlastně mají API, to znamená, že pokud já vám na konci ukážu ceník SpeedCurve, pokud vám to bude připadat drahý, tak si můžete něco takového udělat sami. První věc, která je vlastně v tom SpeedCurve super, tak je ten audit. To znamená, on se vám koukne na aktuální stav toho webu, jo, a vzhledem k tomu, že to dělá automaticky, tak to nemusíte spouštět a řekne vám, jak si stojíte. Takže tady aktuální stav, performance na rohlíku je 87 bodů, což už je docela fajn, jo, už je to oranžový, takže dobrý. Až to bude zelený, tak uděláme znova meetup. Jo? Tak. A pak vám to tady říká nějaké rady, co můžete vylepšit. Jak už jsem několikrát říkal, rady, co dává Lighthouse, jsou super. Jako fakt stačí následovat to, co vám tady radí a dostanete se z těch červených čísel, co má 95% webů, do těch oranžových aspoň. Tak, a to je první věc, takže nějaký audit, ale to můžete dostat z jiných nástrojů. To není zase tak zajímavý. Teďka, co už je zajímavější, tak je nějaké průběžné měření. Vy vlastně můžete tomu nástroji říct, že vám to má jednou denně změřit v nějaký čas a on vám vlastně tím, že používá ty chytré nástroje, tak vám nezměří jako nějaký load nebo takové jako divné události. On vám změří ty rendering události, jo? Takové ty, co jsou důležité pro to vnímání toho uživatele a ty rendering události mají vliv na ty konverze a na ty KPIčka. Tak tady vlastně to, co vy nevidíte a je žlutý, tak to je prosím pěkně start render událost, kdy se ta stránka začala renderovat. Jo, takže vlastně tady dole to je někde ono. Pak to oranžový je speed index, jo, tady takhle. A pak to červený je visual complete, to znamená vlastně celá hotová stránka, jako se vyrenderovala tomu uživateli. No a samozřejmě tady je zajímavý, jo, a tady je zajímavý, jak to skáče. Jo. To je jako tím mě rohlík hrozně baví, protože to je jeden vlastně asi úplně první klient můj, kde to takhle jako skáče. U rohlíku se hrozně často deployuje, jo. Se dělají jako produktové, designové změny.
Že jo? Nasazujou se opravy. Nasazujou se opravy. Teďka aktualizace všech těch knihoven, co tam jsou, že jo? Vycházejí nový. Rohlík je hodně jako high-end, by se dalo říct. To znamená, že tam opravdu jako není období, kdy se čeká, až vyjde za 100 let nová verze, ale jako fakt se to hrozně agilně jako jde dopředu. Jo? A cože? Nekecáte, makáte, dobře, no. A tady je vidět, jak to skáče. Jo. To znamená, že já u těch klientů, u těch e-shopů jsem zvyklý, jako, že to je tak nějak jako rovně, pak uděláme nějakou optimalizaci, pak to spadne v tom grafu a já to ukážu těm lidem, jo, těm, co platí tu moji práci a pošlu jim fakturu. Jo. A tady je to blbý, jo, protože tady vlastně, jak to takhle skáče, tak to na tom nepoznáte úplně. Ale fakturu si poslal stejně. Já právě pak jsem ve SpeedCurve objevil takovou super věc a to je ta šrafovaná čára, která vlastně ukazuje ten trend, jo, a ten trend je to důležité. Znamená, šrafovaná čára musí jít dolů v případě tady těchto hodnot, v případě Lighthouse score musí jít nahoru. Tak a to je vlastně první věc, takže průběžné měření. Jo, tady už třeba je vidět občas něco jako zajímavého, jo, že tady to někde třeba takhle jako propadlo, pak to zase vylezlo nahoru, ale tím se zatím nebudeme zabývat. Další věc je nějaký aktuální stav. Jo? Pokud znáte, pokud se koukáte do Chromu, do DevTools, pokud se koukáte na webpage test, tak vlastně to je ta stránka, kterou dostanete ve webpage testu, když si uděláte test. To znamená, ukáže to vlastně tady nějaké screenshoty toho, jak se to průběžně vykreslovalo, nějaký filmový pás, to znamená, tady to má být hezký, tady to nemá poskakovat, jo? To odkazuju se na toho Michala, co přede mnou mluvil. A pak tady vlastně s tím související věci, které se stahovaly. A tohle je zrovna vlastně analýza JavaScriptu, nebo vlastně tady je to omezený jenom na JavaScriptové soubory. Tady je hezky vidět, co se stahovalo. Jo, tady by nám to označilo, pokud jsou tam blokující JavaScripty, tak by nám to tady označilo. Tady nejsou blokující JavaScripty, ale co nám tady označuje tou červenou, tak je čas JavaScriptu na více, který spouštění JavaScriptu více než 50 milisekund. Jo, což je prostě taková věc, kdy prostě, když vidíte jako dlouhou červenou čáru, tak je jako čas pozornět. Jo. Tady samozřejmě to je nějaký dost důležitý soubor, kde prostě úplně bez tady tohohle to asi nepůjde, ale dá se to třeba eliminovat a zaměřit se na to. Tak, další věc, co tady vidíte, tak to je podobný jako vlastně v těch grafech, které máte v Chromu například, takže fialový, jakože prohlížeč renderoval něco a tady je ta žlutá, že se tam spouštěl nějaký JavaScript. Tady samozřejmě nejde to úplně do hloubky, jo, takže je to takový jako první informace o tom, co tam dělo, a když tam vidím nějaký problém, tak pak jdu asi spíš do těch DevTools a koukám do toho Chromu. Takhle moc do hloubky, jako jde Chrome, to nejde tady. Nicméně na první pohled je to super. Tak, další věc, kterou tady máme rádi na SpeedCurve, a všichni moji klienti to mají rádi, já to mám teďka nasazený asi u 15 klientů SpeedCurve, tak to je porovnání s konkurencí, jo? Protože jak když začínám spolupráci s klientama, tak my se snažíme, já jim řeknu, hele, pošlete mi 5 největších konkurentů v tom biznise, co děláte. Jo? Tak oni pošlou 5, já je změřím v PageSpeed Insights, a zpravidla jsou všichni na tom stejně strašně a je tam vždycky jedna světlá výjimka, jo? Takhle to bývá. No a pak, tak my jsme to taky řešili tady, že jo? My jsme tam těch konkurentů snad měli i víc, než teďka jich tady máme. Máme tady aktuálně Košík jako přímého konkurenta, a pak jsme hledali konkurenta, který by, nebo aspoň nějaký e-shop, který je napsaný taky v Reactu, aby jsme to zkoušeli měřit, i kdyby byl mimo tenhle biznis. Ten jsme nenašli zatím. A moje taková jako nejlepší strategie je, že když nevíš, koho tam dát, dej tam Alzu. Jo? Protože, a to není samoučelné. To není jen proto, že to je velký e-shop, to je proto, že ku příkladu jejich mobilní verze je fakt hrozně dobře udělaná, co se týká rychlosti. Jo? Takže když se nemáte s kým porovnávat a chcete někoho dohánět, tak dohánějte Alzu. Jo? Na mobilech mají fakt pěkný čísla. Tak. Takže tady vlastně je vidět jedna hezká věc, jo? To jsem si všiml dneska, když jsem připravoval ty slajdy. Vy tady nevidíte, tak já jsem ji pro vás tady zvýraznil. Jo? Tady je rohlík, je oranžový a Alza je modrá. A my vlastně teďka jsme vlastně už tady na téhle stránce, to je ta nejtěžší stránka z našeho pohledu, což je seznam produktů, že jo? Kategorie, tak vlastně my jsme se vyšplhali na úroveň té Alzy v tuhle chvíli. A za ty asi poslední 3-4 měsíce. Takže to je dobrý, to je pozitivní zpráva. Podíváme se na další, co tam ještě je možné vyčíst, jo, ze SpeedCurve.
Další porovnání s konkurencí je samozřejmě dobré dělat i z pohledu toho, jak se to vykresluje, jo? Protože ty rendering metriky vám můžou napovědět, jak se to renderuje, ale neřeknou vám přesně, jak se to renderuje. To znamená, že jak jsme se tady bavili, stránka, kde vlastně informujete uživatele, že web má výpadek, tak bude mít úplně super renderovací metriky. Jo? Ale asi to nebude úplně ono. Takže tady je dobrý dělat ještě to vizuální porovnání, jak to vlastně vypadá, jestli to vypadá jako plynulá animace, to vlastně vykreslování toho webu. Porovnání s konkurencí teďka opustíme a podíváme se na další fajn věc, a to je porovnání verzí, respektive deployování nebo vlastně nasazování nových verzí. Tady, jak říkám, u rohlíku se nasazuje hodně často, takže tady tohle, řekněme, není úplně hlavní stránka, na kterou koukáme, spíš se koukáme na ty dlouhodobé trendy, ale u těch menších klientů tady tohle je dost zásadní pohled, kde vlastně na jedné, tady tohle jsou čísla vlastně po spuštění nové verze, po deploynutí nové verze, tohle jsou čísla před, jo, a ono vám to samozřejmě porovná, jak se na tom stojíte. Znamená, tady zase je dobrý kouknout, jestli ty renderovací metriky se náhodou nerozsypaly, jo, při nasazování nové verze. To nasazování nových verzí do Speedcare jde dostat dvěma způsoby. Buď prostě tam klikáte podobně jako třeba v Google Analytics, přidáváte poznámky, jo, abyste věděli, co jste udělali, že se něco rozbilo, jestli nebo nerozbilo. A druhá možnost je nějaké API, že tam prostě přes API při každém deploynutí pošlete nějakou poznámku, že jste deploynuli. Takhle to potom vypadá na tom dlouhodobém grafu. Tady je historie nasazení nových verzí za nějaké, to nebudou asi měsíce, to je spíš jeden měsíc. Tady ty čáry jsou, je to nasazení těch nových věcí. Jo. Tady jdou vidět prostě ty dlouhodobé trendy a občas je tam vidět nějaký průšvih. Jo. Tady na tomhle nejspíš uvidíte průšvihy. No, to je právě to, proč tohle chcete vidět. Jednou za čas tohle chcete zkouknout, jestli tam se tam něco nepodělalo. Tak, a to je, jak jsem říkal, u rohlíku to skáče nahoru dolů, takže sledujeme trend, kdežto tohle je od jednoho menšího klienta e-shop, kde to bylo hodně dobrý, protože tady vlastně v tomhle bodě, já jsem tam přišel chvíli potom, co se tam nasadili nově web fonty, jo, tady, a byly hodně dobře optimalizované a já jsem vlastně asi druhý nebo třetí den řekl, že nejsou zase tak vlastně moc dobře optimalizované a něco jsme s tím udělali a takhle jako spadl ten speed index, jo? Takže to byla ta věc, kde to jsou ty schody, které jsou rychlá výhra a kde to opravdu toho klienta potěší a ten web se skokově vylepší. Tak, a podívejme se na další takovou jako dlouhodobou křivku. Tohle je Lighthouse Performance Score, to znamená čím výš, tím líp tady. A tady je, tam je taková feature, která se jmenuje Performance Budget, a tomu říkám rychlostní limit. To znamená, že vlastně vy si můžete ve chvíli, kdy jste jakž tak s tou performance spokojení, s těma ukazatelema, tak vy pro ty jednotlivé render metriky si tam nastavíte nějaký budget. A v tu chvíli už to začíná být hrozně moc zajímavý ten nástroj, protože vy si ho sice platíte, ale nemusíte o něm vůbec vědět, jo? Klidně měsíce. Protože ve chvíli, kdy si tam nastavíte tuhle laťku, jo? To je ta červená čára, jsme si tam nasadili nějakou laťku, pod kterou už nechceme jít, jo? S tou metrikou. A ve chvíli, kdy on ten nástroj tu metriku hlídá, tak v tu chvíli vy tam opravdu se nemusíte chodit koukat. Jo? Je to věc, která vlastně hodně pomáhá v tom, že jednou za čas prostě přijde mail, když se něco pokazí, jinak vlastně do toho nástroje nemusíte nutně chodit opravdu často. Jo? A tady je vidět, ten hezký propad je naše oblíbené modální okno. Jo? Optin Monster, 4 webfonty kvůli modálního okna, jo? A takhle to spadlo. A tady vlastně jsme spozorněli, že jo, začaly chodit nějaké notifikace. Takže tohle je taková věc jako pro líné uživatele, nastavit si budget a nechat to měřit a toho nástroje si nevšímat. Tak, a co se týká rychlostního limitu, tak je tam ještě takový dashboard, jo, což asi třeba je dobrý si umístit někde v kanclu, jo, ve chvíli, kdy tam jsou zelený čtverečky, tak je to super, ve chvíli, kdy jeden z červená, tak je potřeba něco dělat, ve chvíli, kdy z červený všechny, tak je to, tak se nejde v pátek večer domů, ale do práce. Tak, a to bylo pro vás asi všechno, asi myslím. Teďka důležitá je ta cena, jo? Jak jsem říkal. Já jsem ten nástroj začal používat ve chvíli, kdy jsem vlastně zjistil, že to není tak drahý, jak jsem si myslel. Já vám tady ukážu ceník, jo. $12,000. Jo, já chápu, že vám to připadá drahý, protože byste si nevšimli toho, totiž toho druhého kolečka. Ono jako normálně to stojí $15,000.
A díky tomu, že si to koupíte na celý rok, tak platíte jen 12 000 dolarů. No, dělám si srandu samozřejmě. Tohle je jedna možnost, jak to používat. Oni umí měřit buď reálné uživatele, jo, že každého uživatele změří a dají vám to do grafu, anebo umí dělat syntetické měření pomocí Lighthouse, pomocí webpage testu a díky tomu vlastně vy můžete za to platit daleko míň. Tady je tenhle tarif Pay As You Go, je tam takový schovaný a tam se platí 1 cent za jeden check, za jeden test. U nějakého normálně velkého webu potřebujete v českých korunách asi 600 až 1000 korun potřebujete každý měsíc na to, aby vám to měřilo. Tak to je asi ode mě všechno, takže jo, a pak ještě jsem chtěl říct jednu věc, na kterou bych málo zapomněl. Ty reální uživatelé, jo, my o tom měření tady nepřicházíme, protože Google tady tyhle data o té použitelnosti nebo rychlosti u reálných uživatelů poskytuje v Chrome UX Reportu. Znáte někdo Chrome UX Report? Kdo zná? Přihlašte se. Tak super, tak já vám ještě o tom něco řeknu. A je to vlastně, když používáte Chrome, tak vlastně všechny nás Google samozřejmě měří, že jo, a posílá data o používání webu do centrální databáze, která se jmenuje Chrome UX Report. Ta databáze je open, takže tam můžete přijít a SQLkem se dotazovat, jak si stojí vaše weby. Super. Nebo můžete použít, když se vám nechce drbat s SQLkem, takové jako přednastavené dashboardy, které ten Google nabízí pro Data Studio. I když neumíte s Data Studiem jako já, tak se to dá naklikat. Tady dole máte odkaz, je to fakt hrozně jednoduchý. Potom vlastně každý měsíc dostanete nějaký report o tom, jak si ta stránka v těch klíčových metrikách, jako First Contentful Paint, Time to Interactive, a tak dál, jak si stojí u reálných uživatelů toho vašeho webu. To znamená, je ten jako dlouhodobý cíl, ten dlouhodobý cíl není koukat na Lighthouse score. Dlouhodobý cíl je zlepšovat tohle. Jo? Zlepšovat to u těch reálných uživatelů. Protože Lighthouse měří vždycky jenom 1, 2, 3, 4 kontexty, ale neměří všechny kontexty lidí, kteří používají Chrome. A to je to zajímavé. Takže to je to, co my dlouhodobě chceme zlepšovat. A tohle je zadarmo. Tak, děkuji za pozornost a je to všechno.